Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 52. partu na hru Borderlands 3 a... jo... chceme to už kurva zakončit. Jím samozřejmě myslím jenom zakončit tu skurvenou Tyrene Calypso a ne celý Borderlands, protože... ale ještě tady určitě bude pár vedlejšáků, plus ještě tu máme ty arény, takže... jo. Fuck yeah. Tyrene has stopped. Elpis is far too close to Pandora. The Great Vault will continue to open. Let's worry about that when Tyrene is dead. One apocalypse at a time. We're in over. Oh, nedokážeme multitaskovat? Ale jsou tady nějaký challenge? No, jsou tady jenom žádný challenge. I got eyes on your fine ass from Sanctuary. Pandora's tearing itself a new one, but I ain't letting you fight that mega devil bitch alone. Vážně? Oh, right. Tím, že na nás kouká. Je tu s náma. Asi. Jinak si to ani nedokážu vysvětlit. Počkat. Co to máme tady? Něco zajímavého? Něco, co by se mi mohlo líbit? Akorát nějaký překladač. Oh, ale co to je? What is the destroyer? It is a mouth with endless appetite. It is hate that never cools. It is the long shadow cast by our universe against the moldering sun of time. It will never truly be contained. Merely made to wait until its chains slip. Or are slipped for it. Zní jako moje pejvalka. Ne, jdeme na to. Finally. Don't expect mercy, superfan. I'm not that kind of god. Ew, what the fuck? Nope. Velký špatný. Tak dělej, tak pojď. Už pojď na záda? Okej. Proč? Co tady? Oh shit, ono tam je oko. I see. Kurva, ale samozřejmě, že to tam musí mít vyznačený žlutou barvou. A to už zas? Oh, fuck off. Wait, tady zase dolů? Nebo... ale má tady zase ten svůj štít na sobě, který se nedá nějak zničit, takže asi? I don't know. Tak jo, ale čekal jsem, že bude něco odolnější. Že tady s tím stačí proskočit, jo? Alright. A nebo tím prostě proběhnout, protože to nedává žádný damage. Jo, já vím, jsem to dvakrát předtím udělal. A pojď ty svině! Oh shit, that was easy. Oh,
Firehawk è spatke. Yeah. Otto curva. Ta, slabší. Já sice jo, mám bajonet, ale ten divný jemzácký bullshit, co tam mám vepředu, ne, děkuji. Zbraně musí mít ze všeho nejdůležitější swag. A tady on ten mimozemšťanský bullshit, co tam mají, to rozhodně není swag. Jo, co tohle? Ne. Ještě nějaký loot? To teda moc nebylo. Ale jako, musím říct, na to, že se Tyreen fusnula se zasraným destroyerem, nebo aspoň s částí toho destroyera, protože pochybuji, že to byl celý ten destroyer. Docela slabý, musím říct. S tímhle chtěla ovládnout vesmír? O, přece jenom tady ještě bude. Se mi připojíš? OK. Tak jenom já. By mě zajímalo, co tady můžeme asi tak lootnout. Asi něco na znovu zavření toho velkého voltu. Bych aspoň teda předpokládal. OK, tady něco zajímavého. Cash a sniperka. Jo. Cash, sniperka, barvička, kterou ještě nemám. Já teď už ji mám. Jo, pár brokovnic. Co je sakra teda tohle? Aha. Je, tak tady on se bylo docela fucking useless, protože jestli to je to, co si myslím, že to je, tak to nám akorát přístupnilo New Game Plus. No, jsem tady. Well, she died and turned to ash, so I'm gonna give it a hard maybe. You got your powers back. Feels good, right? I spent so long without them, I'd almost gotten used to it. I'm not gonna lie, it does feel good. It's over. Entirely. Great Vault is still opening. Elpis is tearing Pandora apart. How do we stop it? Very simple. We can't. Not unless you know a way to remove the moon from the sky. Run towards the fire. The sanctuary is yours, Ava. Be ready. She knows.
entirely. She's lighting the way. She's just a girl and she's on fire. Oh shit. Go back up to Sanctuary. See if there's anything she left us. I assume you mean anything valuable to pilfer, but yes, let us investigate. Já sorry, že jsem ty titulky musel přeskočit, ale já jsem si na 83% jistý, že bych za to dostal copyright strike a to ne, děkuji, ok? To je velký špatný. Tak fajn, zpátky na Sanctuary, I guess. No je, podle mě stejně nejmrtvá. Ta to určitě nějak přežila. Nevím sice jak, ale je to Firecock, Hawk. Asi určitě nějakou cestu najde. We're in Lilith's quarters, Vault Hunter. Please bring me the vault key you retrieved from Tyreen. Fuck, já někde minul loot? Konkrétně hlavu? You followed my instructions exactly and saved Pandora. All right, Ava wants to talk to you. She's in Lilith's room. Oh god damn it. Ale proč by sakra celý Sanctuary Lilith odkázala Avě? To nedává moc smysl? Jako hej. Sice ok, možná, že jí trénovala Maya, ne moc dobře, by the way, ale stejně, nemá moc zkušeností, ta tady něco Sanctuary rozjebe. Což pak se nepoučila ze svých chyb? Protože, well, Rowland, ten byl docela schopný vůdce. Jakmile Rowland umřel a převzala to Lilith, která s tím neměla skoro žádný zkušenosti, tak to celý šlo téměř do sraček a všichni na Sanctuary skoro chcípli, přežili jen tak tak. A potom co, potom získala nějaké zkušenosti a potom chcípla. Teda získala nějaké zkušenosti v tom velení, už jí to začalo docela jít a potom chcípla. No, zatím se neví úplně, jestli je živá nebo mrtvá, ale podle mě je jinak živá. Takže zatím řekněme, že je MIA, ok? Missing in action. I guess I was hoping Lilith would be here waiting for us, but she's just gone. Maya, she used to tell me stories about Lilith when the two of them were fighting side by side. I miss them both. Já stejně si myslím, že by měla najít někoho lepšího, aby velel Sanctuary, než 12-letou holku, která nechala zabít Maju. Kdyby to dala spíš Tennis, ta by to určitě použila všechny zdroje ze Sanctuary 3, aby alespoň nějak dělali další research těch Voltu a Iridianu a podobné věci. Nebo tomu Reesovi, ne? Ten má Atlas korporaci, ten by to určitě mohl nějak víct. Jako hej. Řídí celý Atlas, proč ne jednu skurvenou loď? Lilith had her own secrets back here. This chest is of Iridian design, but I have no idea where she might have gotten it. There's no external mechanism on it, but perhaps I can phase shift it open. Okay. So I can. Peculiar. Lilith must have intended for me to find this, but that would mean. Nonetheless, there's another matter for us to discuss, Vault Hunter. Damn it. Yeah. Okay, co se děje? Něco s tím měsícem? Using my enormous intellect, I have sussed out the purpose of the artifact you discovered inside the vault. It is an advanced guardian mind core. I've created a neural adapter that will link it up with the ship's fast travel system. Please do so now. Okay. The Guardians used that mind core, their own combat AI, by training in simulations of alternate, more chaotic universes.
At least I believe they were simulations. It's unclear, but don't be too concerned. Any paradoxes or reality leaks should either resolve themselves, or we will all be obliterated before we can feel too much pain. Sounds fun, doesn't it? I call it Mayhem Mode. I've integrated it into our onboard fast travel map, so you can use it whenever you feel the call of mayhem. Enjoy! Yeah, yeah, I'm Slovenian New Game Plus. Attention, crew of Sanctuary. That motherfucking Vault Hunter just saved y'all ass. So show some respect. Ain't enough heroes in this galaxy. Aw, dziękuję. Jelikož tady už není nikde žádný další kleptrep na sebrání, tak pokud se neplet tu, tak bychom tady měli mít finální cutscénu. No, cutscénu v pozovkách s tím. This higher cognitive function module, you're finally complete, Veronica. How do you feel? It's like coming out of a dark place. I can finally say without question, I am. And on a related note, I am sick of your stupid face claptrap. Spending all this time building a companion bot? Well, too bad for you, bucko, because I'm a strong, independent woman and I don't need no greedy little boy that grabbing my ample styles. What? No, but we were supposed to be together. Keep dreaming, Scrap Heap. No, a to jsi jako čekal, když cokoliv pojmenuješ Veronika? Někdy to nedopadne dobře. A to by mě docela zajímalo, jak to, že sakra byl Zero zpátky na Prometé a Hemrolog zpátky na Eden 6. Ty byli celou dobu tady. Anyway, řekneš nám k tomu aspoň něco? Tak hej, zabil jsme úplně všechny, co jsi chtěl zabít. Drž už hubu, kleptrepe. Harap! Jako. Mám takový pocit, že ten tady bude teďko mluvit až do nekonečna a Zero nám k tomu už asi nic neřekne. Oh well. No, každopádně dáme a pánové, já mám takový pocit, že tady len jsou už pro dnešní epizodu zapíchneme. Já doufám, že se vám epizoda líbila. Jestli jo, tak zrchte like, rozhodnopádně to potěší, i když val. Ale co je kurva tohle? What the fuck is that? Oh, right. Basically něco jako tam ty poslední kill roomy, až na to, že... Hola, Moxie, něco k tomu? Nothing like a cocktail and a wink to raise morale. Nope, nic nám k tomu nemá. Wait, cože jsem to chtěl říct? I don't fucking know. Ale doufám, že jste si učili tady len z toho... Konečně zabití Tyreen. Aspoň z poloviny, tak jako já si to užil sice. Ok, mohlo to trvat o něco díl, ale...
Takže jo, v příští epizodě teda to děláme tadyhle si vedlejšáky, co tady máme. Plus ještě všechny tam ty ostatní kill roomy, tož ok, možná zabere víc jak epizodu, ale hej, půjdeme na to, takže se má teda co těšit, zatím se mějte a naserte si.